všem rád přeji toto krásné odpoledne, které jsme začali, aby se stejně tak dovršilo v takovém hezké pohodě. Všechny vás taky i já zdravím. A v našem životě se setkáváme s mnohými symboly a znameními. Je dobré si o některých něco vždycky říci nebo je připomenout. A jedním z těch symbolů a znamení je také prapor. A ten... Ty, kteří patří do určité skupiny, tak je sjednocuje a vlastně dává jim odvahu a sílu, kterou vlastně ty lidé čerpají z toho společenství navzájem. To si pomáhají, když se drží nad vodou, když usilují o společné dobré dílo. A já bych vás vám rád přečetl několik slov od jednoho z apoštolů. Je to Pavel a je to z listu, který psal na povzbuzení Filipanů. A on tam píše: Bratři a sestry, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy druhé těšit, trochu lásky plného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radost tím, že budete stejně smýšlet a že vás bude pojít jedna láska, že budete svorní a jednomyslní. Nic nedělejte z haštěřivostí nebo touhy po prázdné slávě. Nikdo z vás ať nehledí jenom na vlastní prospěch, ale i na prospěch. Jsou to slova, která tak nějak zasáhnou srdce a duši každého, kdo to slyší anebo poslouchá. A je jenom na každém z nás, jestli to zůstanou jenom prázdná slova, anebo se naplní naším životem, tedy našimi myšlenkami, slovy i skutky. Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje toto znamení. Požehnej tento propos. A aby všichni, které toto znamení spojuje, byli nositeli jednot vzájemné pomoci a pokoji. A jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou bezobětnou vůlí, které jsou všelidskými a lidi na celém světě spojí. Ať se tak stane, to prosíme skrze Krista našeho Pána. To je všechno. Celý dnešní den provází pomoc, ochrana, požehnání všemohoucího Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Všem vám děkuji taky za pozornost. Děkuji. A protože k tomu nádhernému praporu 100% ještě patří i nádherné stuhy, kterých si všichni praporečníci mnoho cení, tak já bych teď poprosila zástupce České sokolské,
bratra Miroslava Kroce, jestli by se nemohl ujmout této milé povinnosti a ostuškovat tento funglnový koterovský slavnostní prapor. To si zaslouží také. Aby té stůze nebylo smutno, tak přidáme asi ještě jednu. Tak pan farář si se ujme této milé povinnosti. Já bych chtěl jenom poprosit bratra Zdeňka Černého a Jiřího Valčíka, jestli by se sem mohli dostavit. Vzhledem k tomu, že jsou to synové Sokolů, kteří prostě nejenom pro jednotu, ale i pro mě prostě byli vzorem chování, jak Sokol se chovat má, jak má jednat a obětavostí a jejich cílí prostě tady tuto všechno může být. Já bych je poprosil, jestli by za naše dva vzory Zbýka Černého a Věrku Kalčíkovou mohli připnout na památku jako patrony našeho praporu. Děkuju. Cvičenců i slavnostního praporu. Ne? Tak ještě? Ještě.